Pěkný podvečer, dámy a pánové. Nejprve bych poděkoval Adamu Šmikalovi za hudební úvod a mě dovolte vás přivítat na dnešní vernisáži Prostor, kostým, loutka. O úvodní slovo k této výstavě jsem požádal výtvarníka Viktora Korába. To, co se vám dneska snažíme představit touto výstavou, která nese název Prostor, kostým, loutka, je práce těch, kteří nejsou na jevišti, kteří nehrají, kterým se netleská. Je to práce těch, kteří ale podle slov velkého českého scenografa pana Hoffmana jsou herci. Herci, kteří vytvářejí divadelní prostor, pracují na vizualizaci postavy, to vše tedy pod vedením pana principála a tím principálem je režisér. Divadelní výtvarnictví je dnes naprosto specifický obor, který má svoji perspektivu, pracuje s nereálnou perspektivou, věci na jevišti mají svoje měřítka, mají svoji zkratku, jsou někdy záměrně deformovány. No, vytvářejí naprosto jinou divadelní realitu, která pak s pomocí tedy pana režiséra osloví vás, diváky. Tady se prezentují práce lidí, kteří pro divadlo pracují jako scénografové, návrháři kostýmů, návrháři loutek, řezbáři loutek, protože my máme dvě scény, velká scéna tady Městského divadla a divadla rozmanitostí. Jsou to ti, kteří teď pro divadlo pracují, anebo jsou to ti, které si chceme připomenout a zanechali nesvazatelnou stopu tady ve výtvarnictví Městského divadla. Je to Mirek Cigán a Zdeněk Bauer, tedy velký loutkař, který se učil nadávno technologii loutek, takže vidíte, že to jsou lidé, kteří něco znamenají. Tato výstava je doplněna části scény a realizovanými kostýmy, které vytvářejí naši řemeslníci, ale taky výtvarníci v dílnách. Ona by se mohla jmenovat ta část výstavy od počmáraného papíru k výrobku. Až ten výrobek je pěkný a to nakonec tady vidíte, že antický sloup vypadá jako antický sloup. Vidíte tady krásné kostýmy naší Romany Blumové, která skutečně umí velmi dobře postihnout charakter a především nádhernou dekorativnost, která je její vlastní. Čili to, co vám tady nabízíme, je část toho, co na jevišti vy uvidíte, ale neuvidíte tam nás. Takže my jsme takový herci, neherci. Takže já vám jen přeju, aby ta výstava byla pro vás zážitkem a abyste si taky uvědomili, že zatím vším nejsou jen herci a muzikanti, ale zatím vším jsou také lidé, kteří drží pušku a v těch dílnách to kladívko, štětku a vytvoří nějakou novou divadelní realitu, nějakou iluzi. Já děkuji za úvodní slovo Viktoru Korábovi, abych to trošku odlehčil a zároveň uzavřel ten úvod, než vás pustíme dovnitř. Výtvarníci, a o tom jsem se měl šanci přesvědčit, já jako herec, mají jednu takovou prazvláštní vlastnost. A to je to, že všechno dělají na poslední chvíli. Jsou mezi nimi výjimky, pochopitelně, to neplatí pro tebe, ale všechno dělají na poslední chvíli. A i s touto výstavou to totiž nebylo jinak, protože původně ta výstava měla být před 14 dny a poslední řebíček zde byl zatlučen asi před 20 minutami nebo před půl hodinou. Takže to je na nich to zázračné, ale nakonec vždycky všechno dotáhnou do konce, tak jak tomu bylo i dneska. Proto mi dovolte, abych za realizaci této výstavy poděkoval především dvěma jeho autorům, kterými byli Vlastimil Novák a za výtvarnou stránku a současně za instalaci Petr Kastner. Na vás nebudu zdržovat, dovolte mi připít s vámi na zdar této výstavy a pojďte se podívat dále. Hezký večer.